Dobře. Já bych té smlouvě chtěla říct, že se mi uzavřela za tísní a za nápadně nevýhodných podmínek na základě nátlaku nezákonných požadavků a časových průtahů 1,5 roku úřadu územní samosprávy. A chtěla bych se vás na něco zeptat. Moment, já bych tomu chtěla říct, že pokud uzavíráte tuto smlouvu v tísní, já ji tady nemusím dát paní náměstkyni v podpisu. To je taky reakce, tím pádem vlastně bez smlouvy nemůžu stavět, takže je to vlastně jasný důkaz toho, co tady celou dobu demonstrujeme. A vlastně nemůžu si provést infrastrukturu technickou a dopravní na svém pozemku, i když je v územním plánu dle územní informace, je můj pozemek hodný technické a dopravní infrastruktuře, jsem donucena dělat infrastrukturu na obecním pozemku, ale pokud budu tvrdit, že ji uzavírám tísně, tak mi tu smlouvu nedají a nemůžu stavět. Takže to je jednoduchá matematika. A vlastně v podstatě mě něčemu donutili a chtějí, abych to podepsala na základě svobodné vůle. Takže potom bych se ráda zeptala, proč jste mě... chcete, abych tu smlouvu dala podepsat paní náměstkyni? Samozřejmě, že ji chci, protože chci přesto stavět. Přesto, že jste to uzavřela v tísni a teď nevidím, jakou tíseň, já na vás žádný nátlak samozřejmě nevyvíjím. Vy ne, já jsem to tady přesně specifikovala. Nátlak úřadu územní samosprávy, zejména odboru strategie a řízení, kde jsem nedostala podle zákona, mi ke každému požadavku mají dát odůvodnění a já více než rok a půl jsem těm požadavkům nedostala odůvodnění. Proto časové... Takže po mně žádáte, ať paní náměstkyni podepsat dám. Ano, časové průtahy také byly z důvodu útvaru hlavního architekta a odboru strategie řízení. Vás jsem se chtěla zeptat na něco jiného. Psala jsem vám 18.4. Mail, že bych chtěla nová vyjádření odboru pro radu a neobdržela jsem je. Musíte se obrátit na ně, jak na ty jednotlivé odbory, které to vydali. Jedno stanovisko už máte, to jsem poslala vaší paní právní zástupkyni a druhé vydala odbor. Můžu to... Tu mailovou korespondenci vám přepošlu, kterou jsem jí posílala. Dobře. Je to mailem. To je odbor jaký? To byl odbor dopravy. Jo, pan Černý. No, mě spíše zajímá ta územní samospráva. Jo, požádejte si u pana Bogoče. Dobře, ale když to jde do rady, tak bych měla tady tohle. Když a to bude v radě a bude to veřejně, tak samozřejmě k tomu přístupu budete mít. Zase, tak jako vždycky, jedná tak jako se o pozemek a o moji žádost, tak bych asi ano, měla. Ano, požádejte u něho. Pan Bogoč mi neodpovídá na žádosti. Vlastně mám tady žádost, kterou byla z roku 2021 a do dnešního dne není vyřízena. A pokud tedy jde moje záležitost do rady, tak bych měla vědět, co tam jde. Za panem Bogočem se dostavíme, tak před náma uteče. Ano. Já bohužel za pana Bogoče nemůžu mluvit. A... Proto vyzývám vás, protože vy to dáváte do rady, abyste mě poskytla tyhle ty kopie, protože je potřebuji vědět, protože je to moje žádost a potřebuji vědět, co se tam děje, protože pokud bych s něčím, co tam na tom papíře je napsané, nesouhlasila, nebo bych zjistila, že tam jsou prostě zase nějaké fabulace zákonu nebo něco nezákonného, tak můžu do té rady to tam dodat. Ale takhle bych musela čekat na další radu a zase zbytečné prodlužování řízení jen z důvodu toho, že jste mi neposkytli informace. Nejprve ho požádejte a potom on je ten první, který ho jste nežádala, že? No tak on utekl, no tak těžko někoho žádat. Přesně tak. Zkuste požádat nejprve. Potom jsem se chtěla zeptat tedy, když to aspoň teda informaci, jestli jsou ty vyjádření rozdílná, co se týká ve výsledku. Nebo jestli zachovali stejný... Já bych vás poprosila opravdu, abyste se s těmi otázkami obraceli na ně. Jo? Já opravdu jenom to, co jak se oni vyjádří, tak to nachystám. Dobře, smlouvu. Takže teď jo, bych se tím, bych se zeptala teda konkrétně na vás, proč jste zařadila moji žádost do rady 9.5., když moje právě
právnička podala žádost 27.2. a k tomu jsem podala svoji žádost o projednání 27.3., kterou jsem podala teda svoji žádost na jednání, aby bylo jednáno 27.3. a podala jsem ji 21.3. Mezitím proběhly 4 rady. Proč jsem musela čekat na 4 rady, když žádám pořád o urgentní jednání rok a půl? Tak jak jistě víte, jak už jsem tady řekla, tak vždycky si musím k danému požadavku k tomu vyjádření příslušného odboru, které vy jste k tomu svým požadavku nedodala, takže já jsem vám vyšla vstříc, požádala jsem odbor, který je k tomu příslušný, a jakmile se mi vyjádřil, tak v nejbližší radě nebo na nejbližší komise a do rady to bude projednáno. No, my už jsme měli od nich vyjádření, takže ano, pokud oni nezměnili názor, tak jsem úplně zbytečně... Já jsem právě nevěděla, jestli změní názor nebo ne, pokud jste, rozumíte, po roce nevím, zda ten... A změnili ten názor? Na to se jich opravdu zeptáte vy. Jestli tady čekáme rok a půl, než se mi zase vyjádří. Tady paní něco podepisuje a vy nejste úplně v obraze? Já neříkám, že nejsem v obraze, já říkám, ať se zeptá tam na ten odbor, který vydal stanovisko. Jednoduše, jestli se zmíní. Trvají si na svém stanovisku, ale takže oni si trvají z původního stanoviska, které se nezměnilo, tak jsme čekali, 4 rady proběhly, aby zase řekli ne. Ano. A proč? Vlastně proč potřebujete nový stanovisko, když se nezměnilo? Když mají... Paní Kňábová mohla vědět? A proč vůbec už tam jedno stanovisko je? Už vycházíme rok z toho. Staré, déle jak rok staré, že? Takže já jsem si aktualizovala toto stanovisko. Ale nebylo potřeba. Podle vás? Nebylo potřeba. Názor nezměnili. A co kdyby ho změnili? Co kdyby vám s tím souhlasili? Tak chtěla jste tam nechat to staré? O toho je právě to, ta rada a ta komise. Ta rada potřebuje vědět, jestli ho změnili nebo nezměnili. Teď jste to řekla. No, rada neví, že povolila připojení jednomu občanovi a druhému ne? To se zeptáte rady, že? A jak se má paní zeptat rady, když vlastně čeká, dejme tomu od, jak tam bylo to datum, březen až na květen? V únoru podala... K ostatním otázkám, které se únoru... netýkají smlouvy, nebudu dál odpovídat. Ale toto se týká. Proč, já jsem se ptala, proč, když jste měli žádost 27.2., jde až 9.5. do rady a proběhly 4 rady. Teď jsem vám odpověděla. Odpověděla jste, aktualizovalo se stanovisko. A podle jakého zákona se musí aktualizovat to stanovisko? Ne, vše je stanoveno podle zákona. Něco taky podle zdravého rozumu. No ale já myslím, že právě v rámci zdravého rozumu všichni ví, že pan Bogoč názor nezměnil. Když já se o to snažím rok a půl s všema žádostma, aby změnil. A pokud se máme o zdravém rozumu, tak jak je možné, že jednomu je to povoleno připojit se a druhému ne teda? Že to by na základě zdravého selského rozumu by měly být oba dva povoleno připojeno, anebo oba dva nepovoleno? V případech mluvíte a jak říkám, pokud chcete nějaké vyjádření mezi, k takovýmto případům, tak se musíte obrátit mezi tím na tiskové oddělení. Mezi tím proběhly 4 rady. A není žádný zákon o tom, že se to musí aktualizovat. Všichni známe stanovisko pana Bogoče, A tyhle časové průtahy mě prostě poškozují. To jsou peníze. A ještě mám dotaz teda k té smlouvě. Proč kupuji majetek, který budu budovat za miliony? Proč ho prodávám za 200 korun? A proč je k tomu smluvní pokuta 11 800% vyšší než kupní cena? A za každých dalších 30 dnů 6 000% větší než kupní cena. To už ze zákona je vlastně nemorální smlouva. Uzavírají se i darovací smlouvy, které jsou bezplatné, kde jsou taky smluvní pokuty. Nevidím nic proti ničemu, že uzavíráme kupní smlouvu, o kterou vy jste si sama požádala. Já jsem si nepožádala, já jsem, buď budu stavět, nebo ne, tady jsou výběr, buď uděláte i nezákonný požadavky, které po vás potřebujeme a které prostě musíte udělat, jinak stavět nebudete, tady nebylo, že bych si žádala, já prostě chci jenom stavět podle územního plánu, ale musím plnit i nezákonný
požadavky. Jako jeden z těch nezákonných požadavků v téhle té smlouvě je oddělování části mého pozemku. Ten pozemek je restituovaný. V této smlouvě nic oddělovaného není, je tam pouze požadavek. Je útočný, je předání pozemku, části pozemku městu zdarma. A tenhle pozemek je restituovaný. Ten už byl jednou státem zabraný. Je to pozemek pod komunikací, kterou budete na základě této smlouvy předávat. Já jsem ji nechtěla předávat. Já jsem ji nechtěla. Já jsem nechtěla dát městu ani metr. Proč bych to dělala? A přesto jak stavíte se... celou komunikaci na městském pozemku. No. A já mám vylepšovat zkolaudovanou cestu, která je sousedovi povolená. A mám ji, on mohl do štěrku. A já mám jít do asfaltu i s dešťovou kanalizací. Já mám dělat řády, on dělal nestandardní přípojky. Ty přípojky nejsou podle standardu města Olomouce. Ty se mu povolili absolutně, nevím na základě čeho, ale nesplňuje nic. Všechny ty požadavky, co jsou v té smlouvě, jsou proti standardu města Olomouce. Proti. Já jsem na to upozornila. I proti zákonu. A dostanou tuhle infrastrukturu, co já dávám za 200 korun milionovou, dostanou tuhle infrastrukturu Angele Štefanovi od města zdarma? Když se budou tě připojit? To je parcela, která je přede mnou, které čekají, až já ji vybuduji, už si tam dostali, vlastně mě nepovolili přeložku, oni už mají rozvaděč ze stejného sloupu, který mě chtěli, abych odstranila z důvodu toho, že zasahuje do komunikace, ze stejného sloupu mu povolili přeložku, o kterou já jsem žádala. To máte zase to stejné, jo, jak říkám. A teď čekají manželé Štefanovi, až jim udělám kanalizaci. Tak informujte se vodu, na to na tiskovém oddělení. Dobře. Jo, tomu nejsem oprávněna. Tak jinak teď konkrétně k vám. Proč jste porušila povinnost mlčenlivosti směrem mé technické dokumentaci a informovala jste občana, který nebyl účastníkem řízení a došlo ke střetu zájmu? O ničem takovém nevím. Pan Kňava mi řekl, že bylo za paní Hrbáčkovou a všechny ty informace, to, co od vás slyšel, mi řekl. Samozřejmě, pokud máte tady žádost a zeptá se mi občan, jestli má tady někdo žádost, tuto informaci mi poskytl. Ale to nebylo, to bylo i ukazování dokumentace a všechny tyhle informace získal a nebyl účastník řízení. Tak mi to vysvětlete. O tom nic nevím. Tak pan Kňava, že? Mám ho sem dovíst? Já opravdu nic nevím. Tak to je tvrzení proti tvrzení, asi že? Tak. Zajímavé je to, že ty informace měl, ačkoliv neměl dispozici moji dokumentaci. Řekl, že, jste to, že ty, do, ty informace má od vás. Víte, že povinnost mlčenlivosti je základní zásada veřejné správy. Máme všechno, jo? Máme. Naschledanou.